dneska vyrážíme do města a všechny poprosíme o spolupráci. Nikdy, já jsem největší strach. Tohle by byl dobrý rapovej spot. No, you are trying to scam me, man. S jakou tvojí přítelkyní? Ty máš tady manželku, tady je manželka. Ne, já to myslím. Ahoj. Vítáme tě u dnešních NYC Diaries. Ahoj, jak se máš? Ahoj, doufáme, že se máš krásně. Dneska vyrážíme do města. Minulý video bylo z domova, velmi úspěšný. Nebojte se, určitě budeme pokračovat i doma. Ale dneska jsme vyrazili na jedno z nejznámějších a asi nejšílenějších míst tady v New Yorku. Vy to samozřejmě už víte z nadpisku videa. Chtěl jsem říct, že vlastně tohleto místo tady patří mezi nejznámější místo v New Yorku. To jsi říkala? No prostě, je to takový... A ty jsi neposlouchal, že ne? Já jsem koukal na toho pána, co tady zametal ten chodník. Prostě bereme vás takový větší náměstíčko, ano. Pojďte se na něj s náma podívat, jdem na to. Yes, yes. I do. You wanna say hi? From Czech Republic. Republic. Yeah, do you want to be in the room? You wanna say hi? Sure. Yeah, say, say them hi. Hi, Czech Republic. Yeah. What's your name? Bashir. Where are you from? You're originally from Afghanistan. I'm Afghanistan. Yeah, I've been living here for the last 40 years. Tohle byla prostě za mě úplně úžasná interakce. Tohle už doslova není přistěhovalec, tohle jste už braný, že New Yorkčan je tady přes 40 let. A tohle je vždycky to, co mi obnoví úplně tu lásku tady k tomu New Yorku. Prostě takovýhle jsou New Yorkčani. Na první dobrou třeba v metru nemusí být úplně příjemný, nebo spíš každý se hledí svýho, ale pak, když se s nima začneš bojit, tak jsou strašně milí, ochotný, neříkám, že všichni, jo, samozřejmě jsou výjimky, ale tohle byla absolutně nenaplánovaná situace, kdy my jsme si pak ještě povídali, když jsme vypli kameru. Tohle to bylo a říkal přesně, pracuji tady, kdybyste tady byli, přijďte, řekněte mi ahoj. Jsem tady o 4.30 ráno prostě. O 4.30 jako. Do 3 hodin odpoledne. Říkal, že vlastně jsem tady hodně k němu chodí lidi, co pracují na stavbě a ty pracují v tuhle tu dobu, takže taky další zajímavost. A chodí tam k němu na jídlo, že jo, protože se prostě potřebují někde na oběd berou vás, svačiny, takže prostě se berou bagely, no. Ještě než ti ukážeme tady tohle krásné místo, tak jsme si všimli, že je tady hodně z vás úplně novejch tady na tomhle tom kanále. Tak jsme si říkali, proč se trošku nepředstavit. Já jsem Aneška a na internetu a na sociálních sítích působím jako Not So Funny Ani a před 6 lety jsem ještě navíc založila vlastní kosmetickou značku, která je netestovaná na zvířatech, je veganská a seženeš ji buď na mém e-shopu www.notsofunnyani.com a nebo už i na Notinu, ve Fanu a v Douglasu. Takže to je něco málo o mě, baví mě líčení, určitě jsem zase někdy udělám nějaký hezký video, kde se líčím, protože už mi to docela chybí. Tyhle videa točím hlavně na Instagram a na TikTok, ale udělám určitě i nějaký YouTube video. Je vás tady prostě spousta, kteří jste teď přišli nově. Jmenuji se Markus, všichni mi říkají Máro, vystupuji pod jménem AMKO a jsem hudebník. To je asi to hlavní, co dělám posledních 10 let. Živím se tím full time. U toho vlastně tady takhle s Aneškou společně natáčíme ještě videjka, snažíme se tvořit nějaký content i na naše Hero Hero. A máme prostě takový pestrej život. To je asi tak o mě. Nejvíc mě baví ta hudba. Co je můj sen, tak je 100% začít hudbu v angličtině. Pro Čecha velmi těžká věc samozřejmě, protože náš akcent je velmi těžký. Zároveň, co jsem zjistil, což určitě nebudete vědět, ale my jako Češi mluvíme špatně anglicky z toho důvodu, že naše řeč zapojuje jiný svaly než americká angličtina. Takže my vlastně nemáme vybudovaný svaly k tomu, abychom zněli dobře anglicky. Takže jako co řešíme? Ale fakt to sedí, protože vždycky, když jsme přiletěli z Česka sem a pak mluvíš tady prostě třeba 2 dny v kuse anglicky, tak to fakt normálně bolí pusa. Bolí. A mozek ještě. Bolí, ano, ale i když jsem teď nahrával písničky v angličtině, tak mě tady úplně vysychaly tyhle ty přední zuby. Pak úplně tady mě to bolí. A pak si všimněte, když dlouho mluvíte třeba anglicky a svičnete do češtiny, je čeština nejednou strašně tvrdá, je to úplně jako znát. To by bylo něco málo teda o nás, pro ty z vás, co jste tady úplně noví. Vítejte, jsme rádi, že nás sledujete a my jdeme pokračovat ve videu. Chceš mi říct, že celou dobu mám ty vlasy takhle tady, na debílka. Tedy, střihni to tam, jak jsem to měl na debila. By the way, tohle by byl dobrý rapovej spot. Pojď tam, dej něco. Vykroucený gesta, afektovaný pohyby. Draže královna, ale bez koruny. Ty mě točíš, ani o tom nevím. Já jsem chtěla ukázat, že kdo nezná to mi kosmetiku, tak vyrábím třeba i tohleto. To se to nezaostřuje. Kameraman. jo, kameraman. Tak tohleto je například lesk, vyrábím lesky, které jsou s mokřadkovým olejem, nádherně vyživují rty, absolutně doporučuji.
Já tady mám tenhle červený, který vypadá děsivě, ale jmenuje se Catfish. A Catfish kvůli tomu, že tě přesně napálí, protože takhle přesně na rtech nevypadá. On dodá jenom takový krásný načervenalej tint. Doopravdy. A tyhle lesky mám i v průhledný a v různých jiných barvách, takže určitě doporučuju. Hele, jíš? Ono to udělá jenom takový, jakoby... Máro, to bys nemohl, protože make-up vypadá fakt ten strašný. Efektos. To je hustý. Se to leskne potom, viď? Tohle holky kupujou. Jo, hlavně i kluci jako dárky. K čemu to je? To vyžverte, je to hezký. Jo, takže já kdybych ti to koupil jako dárek. Tak jsem ráda. Tak máš radu. Jo. A nemáš něco tady na cestičky takhle? No to je gel na vlasy. Takže kde to najdou? www.nocofunnyanny.com. Jaký slovový kód by nebyl? Hej, tak můžeme udělat slovový kód pro ty z vás, kdo sledujete tady NYC Diaries na 15 třeba. Ne, 15 je hodně. 15. Tak 2%. Když koupíte, uděláte objednávku na 20 tisíc, tak by... Počkej, tak dáme na 15%. Dal bych jako s tím New Yorkem, takže třeba NYC 15. Tak jo, 15. Tak dáme NIC 15. Přesně, a dokdy to platí, to nemůže platit za znavěky, že jo? Tak dám prostě omezeně NIC 15, teď jestli to zkoušíš a nefunguje to, tak už to asi propadne. Prostě NIC 15 dáme kód. Na 15% slevu. Pro vás super, tady. Super, takže to bych ocenil, kdybych ti měl něco nakoupit. Ale já nemám ten gel. Ale jako pro mou přítelkyni, jakoby... Můžeš mi říct, jakou tvojí přítelkyni, máš tady manželku, tady je manželka. Ne, já to myslím, když jsem jako kluk, chápeš, co hraje třeba Fortnite. A potřebuje třeba i pro svoji mámu nebo no, něco. Ty jsi tak bych... kluk, co hraje Fortnite, ale já jsem tvoje manželka. Takhle kluk už nejsem, budeme mít 30 lidičky. Počkej, tenhle lesk vypadá fakt hezky. Že bych ocenil nějakou slevičku, tak jsem prostě chtěl říct, jestli jsou tady nějaký my boys, tak prostě naběhněte tam, můžete koupit něco mance třeba. A teď ty holky u těch obrazovek, Máro. Tada! Právě teďkon se nacházíme na Times Square a za mnou už můžeš vidět obrovský billboardy, obrovský. Možná tak nevypadají na monitoru, na kterém se koukáš, ale naživo je to fakt obrovský, úplně šílený. Já jsem si naschvál zjistila nějaký fakta tady od Times Square, protože samozřejmě to bych to nebyla já, kdybych nedala nějaký fun facts. Times Square tak strašně svítí, že v noci je vidět normálně, že astronauti ho viděli z vesmíru. Chápeš to? Co to je za světelný smog? To musí být úplně šílený, jak to svítí. Že to vidíš až ve vesmíru v noci jako astronaut. A je to jedno právě z mála míst, který je takhle vidět z vesmíru. Jelikož je Times Square jedno z nejnavštěvovanějších míst tady v New Yorku, samozřejmě tady můžeme očekávat skemy. Takže na co si tady dá pozor, je 100% za mnou stánek Halal Food, ve kterém si většinou turisti kupují v létě vodu. My jsme to taky tak dělali a největší trep je v tom, že oni nikde nemají napsanou cenu. Takže vy, když přijdete, řeknete jednu vodu, tak většinou vám dají tu cenu podle toho, jak vypadáte, kolik peněz jako můžete mít. Může to být 10 až 20 dolarů, to nikdy za to nedávejte a vždycky se zeptejte dopředu, kolik stojí jedna voda. Mělo by to být 2 až 3 dolary. Když jsme tady byli poprvé, tak dokonce jsme si i my tu vodu koupili. Potom jsem hned zjistil, že láhev není správně zavřená, ten plas vlastně už byl otevřený a normálně ta láhev byla prostě dolitá kohoutkovou vodou. Tím, že po letech, když jsem se tady odhodlal zkusit kohoutkovou vodu, tento rok poprvé, tak jsem pak strávil 4 dny asi na záchodě. Nedoporučuju, dávejte si 100% na to pozor, chtějí z vás vytáhnout peníze. Takhle vypadá tvorba našich miniatur. Já se snažím udělat miniaturu. Třeba nějakou dobrou, aby to vypadalo hezky, že jo? Hezky, Jany. Hezky. Aspoň vidíte realitu. Hele jo, ano. To tam vidět nebo ne? Ty kokos, tak děti tam bych nenechal nikdy počkej, v životě. Počkej, že to je průhledný. No počkej, ale ono to tam nebylo vidět. Oni tě můžou, že ti dají kombinézu a oni tě pověsej a ty se jakoby opřeš v té vejšce a držíš tam jenom za lana. To je skvělá věc normálně, jakoby, jestli chcete se trýznit v New Yorku, tak můžete i v Praze si myslím. Tak počkej, tak na to půjdeš ty? Na video? Já? Nikdy, já jsem největší strap. Oni tě chtějí všichni vidět trpět. Vy mě chcete vidět trpět. Ale ne, to fakt nedá. V té vejšce to dá. Já představ si ty mý křivý nožičky tam takhle na tom. A teď mi to uklouzne. To neuklouzne, tam by si zalana. Takže já bych byl první by jako, co by uklouz. Pane bože. Že by ti to uklouzla, praštil bys se o ten barák, jo, v té vejšce. No tak já nevím, tak když dáte 20 000 lajků, tak to na to dám, ale jinak nejdu.
Málo, to zvládneš. Ne, to nedám, už teď se bojím. Já bych se taky bála, ale šla bych na to. Koukej, vidíš ty tam... Ježiši Maria. Točíš to nebo je to vidět? Točím, já nevím, jestli to je, jo, je to vidět. Málo, na to půjde, ve. Nepůjde. Jakmile vyrazíte na Times Square, tak určitě doporučuji na fotku. Je vždycky strašně dobrá tato americká vlajka. Tady na Times Square. Udělat si tady tu fotku je úplně nádherný místo. Ve mně to vyvolává, že by jsem začala zpívat tu jejich hymnu. To je zkus. Oh, can you see by the light? To radši dá, ale já vždycky, když vidím vlajku, tak začnu tohle dělat. Vždycky, jo, takhle, já se a znáš slovenskou hymnu, by the way? Když jsi taková Slovenka? Dneska Romy Dibobiju, na Tatru sa blízka a českou? Romy Dibobiju, jde domov můj. A já jsem chtěla říct, že je to americká hymna. Připomínám vždycky, jak to zpívala ta Fergie, jaký vyslovu, no prostě, ale jak to bylo za vystoupení, jsem nepochopila, protože ona za mě zpívat vždycky uměla, ale tohle bylo největší fópa v historii. A jak se tam ty fotbalisti, nebo kdo to, basketbalisti, se tam strašně jakoby smáli pod tím knírkem, a jupa. Tak mám tady další fun fact, jo. Za mnou tady tato budova, na který je ten dlouhý obrovský billboard. Nevím, jestli vidíš i v pozadí, že ji momentálně rekonstruují. Je to budova, která je starší než 100 let. Tady do této budovy se tehdy přestěhovali New York Times. A bylo to z toho důvodu, protože oni potřebovali, aby ty lidi, kteří byli právě na Lower Manhattanu, kde byly ty hlavní přístaviště, tak potřebovali dotáhnout ty lidi i trošku do Midtownu, aby tady ožil ten život, protože tady nikdo nechtěl bydlet. Přestěhovali se sem New York Times. Do té doby, do roku 1904, tady tohleto náměstí, tak se mu říkalo, nevím, jestli to vyslovuju dobře, ale Long Acre Square. Potom od té doby, jak se sem přestěhovali New York Times, tak vlastně získalo svoje slavné jméno Times Square. Oni se teda potom přestěhovali, oni jsou teďkon někde dál, ale vlastně tím to tady vlastně celý začalo. A tahle budova za mnou je strašně stará. Právě mě hrozně překvapilo, že ji teďko rekonstruují. Tak mě zajímá, jestli to budou se snažit zachovat v tom původním stylu, nebo jestli to budou úplně celý modernizovat, protože mně se prostě líbí i ta stará architektura právě tady v tom New Yorku. Bylo by to škoda, kdyby to úplně zaniklo. A ono už to je takový mrakodrap, no. Ta původní budova byla vysoká, byl to jako už mrakodrap v té době, ale v té staré architektuře krásný, takový ten kámen světle hnědej. Mně se to hrozně líbí, prostě ta stará architektura tady. Právě teďkon se nacházím před největším letkovým monitorem, billboardem na světě. Je větší jak 11 metrů, stálo to více jak 34 milionů dolarů, aby se to postavilo, což mi přijde úplně crazy. Největší splněný sen je ten, že moje video se na tomhletom billboardu promítalo. Vyhrála jsem spolupráci s Logitechem, bylo to video, který měl více jak 1 milion shlédnutí a bylo braný, že je nejkreativnější. A tak mi ho tady promítali na tomhletom billboardě, což furt nechápu a pro mě to je největší splněný sen. Za sebe by jsem řekla, že Times Square je, když přiletíš, tak já bej tebou, sem jdu až když se setmí, protože prostě až v noci vidíš, jak to tady svítí. Sice ty fotky, třeba když se tady chceš fotit, není tak jednoduchý je vyfotit třeba na mobil, ale ten wow efekt tady z Times Square je podle mě nejvíc v noci, když je tma a tady svítí všude ty monitory, ty letky, to mi přijde úplně crazy. Ale zase je pravda, že potom, když jdeš dopoledne, tak tady není tolik lidí, no. Víš, třeba tady dneska je jako úplně pohodička, jak dneska jsme tady. Je to pohoda, no, ale jsme furt jako v té přední části. Teď vás máme na takovou klasickou lavičku, kterou oni tady mají. Takovou vyhlídku, půjde se tam podívat. A tam si myslím, že teda lidí bude dost. Teď tady proletěl motýl, by the way. Když je víkend a nebo když je ten prime time takhle na večer, tak potom tady tyhle ty ulice jsou tak strašně plný, že tady nemůžeš skoro ani projít a fakt jsou to davy lidí. Takže tohle je ještě furt v pohodě. A ještě vám chci ukázat další scan.
já nevím, jestli na ně narazíme. Lidi převlečený v kostýmech, je to třeba mají Mickey nebo Ironmana a vlastně oni se s váma chtějí vyfotit. Funguje to stylem tak, že vy se fotíte, když vidí někoho, kdo si dělá selfiečko, oni přijdou k němu, přijdou zezadu a vyfotějí se. Řeknete si, to je v pohodě, asi se se mnou chce vyfotit, jenomže potom, co si uděláte fotku, tak oni se zeptají a řeknou donation a většinou chtějí 10 až 20 dolarů a když odmítnete dát donation, tak ve většině případů chtějí, abyste tu fotku smazali. Takže takhle. To je hrozný. Jako je to jako jak strašný. Někteří jsou jako by v tom upřímní, takže vlastně to řeknou jako na rovinu dopředu, hele, jako bych chci to, ale většinou to zkoušejí takhle. Sami můžete vidět, se přibližujeme tady vlastně k tomu hlavnímu billboardu, tak to kolem přibývají lidi. A tady můžete vidět další skem. To funguje pán mi. No, thank you very much. No, you are trying to scam me, man. No donation. S těmahle mnichama to funguje tak, že oni vám dají náramek na ruku, vytáhnou bloček a v tom bločku tak mají sepsaný jména, donation a ptá se tě, aby samozřejmě daroval peníze. Oni říkají, je to na dobrou věc, je to tady na Chinatownu, máme chrám, je to vlastně na to, aby jsme ten chrám jako zlepšovali, zvelebovali. Jeden problém, ta fotka vlastně toho chrámu, tak ten chrám tady už neexistuje. Mě to napísali taky už třeba několikrát za tu dobu, co tu jsme třeba čtyřikrát, vždycky jsme tu byli a oni mi to fakt nandávali jako na ruku. Jo, oni mě to takhle strkal do kapsy. Když se podíváš tamhle, tak tam je mnich a vedle něj je Spider-Man, takže dva skemy přímo u sebe. Ono jako kdyby ty kostýmy byly aspoň hezký, ale tady prostě je úplně očividný, že to je prostě jenom udělaný na to, aby tady někdo na tom prostě vydělal peníze. No, a by the way, co jsem slyšel, tak oni vlastně ty prachy nemají ani pro sebe, ale je to taková jako místní mafie, že vlastně mají svýho bose, který přijde, vybere peníze a oni dostanou minimum. Já jsem teďkon zrovna říkala Márovi, že na jednu stranu je mi těch lidí líto, protože je mi jasný, že se nějak vydělávat musí, ale zároveň to, jak ti to vecpou, tak my už jsme si tady na to zvykli, ale když přiletíš, tak věřím, že na to naletí za den jako hodně lidí, no. Mně teda není líto, protože tě chtějí jako obrat, víš co. Aspoň i u toho žebráka ví, že prostě je žebrá a že chce jako peníze od tebe za nic, ale tenhle ten to zastírá za donation a jako pomoc krámu, který ani neexistuje, nepřijde mi to moc fér. Jo. Tenhle klaxon, ten mě vždycky zabíjí u nás večer. Jak jsem jinak ještě mluvila o té budově, kde byly Times Square, tak ta budova se jmenuje One Times Square, pokud se nepletu. A mně přišlo strašně ještě zajímavá věc, že celkově tady na Times Square ty budovy jsou obydlený reálně jenom asi z poloviny, ze čtvrtky. Za prvý, lidi, co tady jsou kanceláři, tak už dělají od covidu hodně doma, takže opravdu je to tady prázdný a co se týče bydlení, tak tady je to ve většině případů totálně neobydlený a ty budovy se zvládají zaplatit sami za sebe. Tak ten jenom králíček díky... je to, pardon, za tebou jak prostě králíček víc co na tom billboardu, teď média, pardon, pokračuj. Pardon, ty máš ADHD nebo? Tak úplně mi mával, že jo, v tom videu. Že mi právě přišlo strašně zajímavý, že je to neobydlený a ty budovy by musely jinak fakt jako prodat, zničit a fungují jenom díky těm reklamám na těch billboardech. Jo. Ty budovy uživějí sami sebe jenom z těch celoročních reklam, co jsou na nich a uvnitř reálně nikdo nebydlí ani to nepracuje. To je hustý. To mi přišlo strašně zajímavý jako takový fun fact, že vlastně je tady tolik turistů, ale vlastně místní ani nikdo tady už vlastně v podstatě moc nepracuje. Mám takovou prosbu. Ano. Mohla bych jít do tohohle obchodu. A co budu dělat já? Budeš se mnou. To nemyslíš vážně. Prosím, já to vidím, jak je to růžový a barevný, prosím. Připadám ti, že mám rád růžovou. Ne, ale já jo. Ale tamhle jsou, koukni na ně, jo, paňáci, vidíš je. Jo, to jsou oni. To jsou oni. Už tam jdou, už jdou do práce. Už vás jdou skemnout. Normálně jsem vám chtěl říct, že když jsme tady byli poprvé s Aneškou v New Yorku, tak jsme tady potkávali spoustu krámků s elektronikou, které jsou tady kolem vlastně toho centra, by se dalo říct. Aneška vždycky říkala, já bych tady chtěla koupit kameru, ono to tady vychází levnější,
je to lepší. OK, je to pravda, v Americe prostě celkově tak je elektronika levnější o 10-20%, ale ne v těchto těch kráncích. Tyhle ty kránky, které prodávají třeba, jak vidíte, repráky, foťáky, a nahoře mají Kodak a Canon, to jsou všechno fejky, které když si koupíte, tak se vám do měsíce rozbijou a prostě oni žijou z toho, že jsi turista, takže nemáš jak to reklamovat, jo. Takže na to taky pozor a nikdy si tady nekupujte žádný foťák ani kameru, takovej menší typ. Já už se koukla jenom do Disney obchodu. Ani, ano. Točíme video, dotočíme video jenom a pak se budeme podívat, jednu jo? Jednu věc, můžu jednu věc? Jednu věc? A jakou? Já chci tu Hello Kitty, chci. Ani, já miluji Hello Kitty. Připomínám, letos nám bude 30 let. To je vůbec jedno, já letos jsem prostě infantila, vždycky budu. Běž dozadu. Popka. Já si to vystřihnu z videa. Miluju tenhle čas, mezi tím, co je červená auta, nemůžou jet. Tady je asi takový to nejznámější, veď? Ty jsi říkal lavička, oni jsou to vlastně takhle udělaný schody. Aby se tady mohlo co nejvíc lidí vyfotit, aniž by si překáželi ve výhledu, protože jak ty lidi byli vždycky u sebe naňahněn, tak tam máš tunu lidí, zatímco takhle, když jsi o stupínek vejš, tak je to fajn. Jo, a taky jsem si našla fun fact, že Times Square je celý 100% smoke free, tady nesmí kouřit lidi, vůbec nic. Já sleduju takový profil na Instagramu a tam dávají vlastně jako tipy, co v New Yorku a ne, takže z toho čerpám. A oni říkali, že tady na této lavičce, oni tomu říkají bench, ale jsou to schody, tak si máš právě dávat pozor na své osobní věci, aby tě neukradli. Takže když tady budete, tak dávejte vždycky pozor. Takže tam kradou? Jo, že prostě vědí, že ty turisti tam sedějí a nejsou tak pozorní. Jak jsem jinak ukazovala ten billboard největší na světě, tak prostě furt nám jako to nesedí s tím, že pak jsou tady displeje, kterými přijdou mnohem větší, ale zase možná to není na ten počet těch ledek, že třeba je jako nejkvalitnější tam ten, ale jako promiň, když se podíváš na tohleto, koukej. Když to se ani nevejde do záběru, jak je to obrovský. Ale říkám, myslím si, že v noci to má úplně větší grády, jak to svítí. Ale můžeš mi říct, co je tohle, EU? Takhle to vypadá vlastně zatím, že jo? Ježiš, tak to je hrozný skem vlastně. Mi došla jedna věc, Marín, my jsme tady na těch schodech nikdy nebyli. Nikdy jsme se nešli, jako byli jsme na Times Square vždycky samozřejmě, tak jako turisti jsme to potřebovali vidět, ale tady na těch schodech, jako na té lavičce jsme nebyli. Takhle, já jsem hlavně chtěl říct, že bych chtěl poprosit Terku, jestli by mohla zamazat veškeré reklamy. A po případě ty, co nezamaže, takže bychom oslovili Halku na spolupráci. Prosím, zamazat. Ano, natoč všechno a všechny poprosíme o spolupráci. Ale chápeš, to je business. Takovej marketingový tah, že udělají místo, kde se všichni lidi na světě, prostě když sem cestujou, se sedou podívat a prostě všichni se tady fotěj a máš na všech těch fotkách vždycky ty reklamy. Vem si, že ono se to těm firmám reálně vyplatí, protože já jsem se dočetla, že denně Times Square navštíví 340 tisíc lidí. To máš více jak 250 000 denně. A denně se ti tady všichni ty lidi fotí s těma reklamama, který prostě pod Prahově vidíš na té fotce a funguje to dál a dál a dál a dál. To je geniální. Jinak se nás pořád ptáte, jestli u nás v bytě se myjou okna. Ano, myjou a myjou se přesně takhle. Mě by zajímalo, kolik si za tohle berou. Jako jestli to je dobře placený nebo ne. Já si myslím, že hodně dobře, protože máš, jako nasazuješ svůj život za to, aby měli lidi čistý okna. To je hrozný. Tady jezdí ty busy, ještě jsme neukázali, hele. Autobusy. Tady tyhle ty dvoupatrový, ale to jsme si říkali, že zase, to si myslím, že může být jaký zážitek, že tě prostě provezou a vidíš to, nemusíš tady, jo. Nenachodíš toho tolik, když jsi prostě unavený, tak vidíš ty památky z busu. A to mi jako nepřijde, jako s kém oni prostě, že jo, takhle, pokud u toho samozřejmě ty turisty neokrádají, takže ta cena je třeba trojnásobná, to samozřejmě je pak s kém a je to zlodějina. I sám já bych se chtěl jako projet tím autobusem a vidět New York prostě z double deckeru, no. Jo, tamhle koukej, už je na lodi, jo. Pro vás, hráčci, tak to, tak ještě vás máme do naší restaurace, viď, a nikam jsme chodili, nebo restaurace. Kam jsme chodili vlastně jíst jídlo, když jsme tady byli poprvé, jak jsme se snažili úplně ušetřit co nejvíc peněz, viď? No to úplně jako není nejlevnější. Teď už ne, ale předtím to bylo, to patřilo mezi ty nejlevnější. To nebylo. V tu dobu to stálo třeba $6 nebo 5,40, jestli to pamatuju. Jo? Takže 120 korun jako. Ale jako já to mám spíš spojený s tím, že to byla naše nejoblíbenější místo, kam jsme chodili na jídlo. No v podstatě mají tam takový řízek s rejží, viď? Takže možná to bylo i tím. To vám ukážeme na Hero. Čecháčka v sobě nezapřem, no.
tady je slavný Naked Cowboy. To je neuvěřitelný. Tohle je prosím pěkně strašně slavná osoba, protože ten je vždycky tady na Times Square. Naked Cowboy, viděla jsem ho milionkrát na TikToku a ten prostě neodmyslitelně patří k Times Square. Tak jsem ráda, že jsme ho tady potkali i v tomhle tom počasí, kde je docela zima. To musí být mimochodem... strašně otužilej týpek. A tady už můžeš vidět kostýmy, o kterých jsme se bavili. Že když si děláš prostě selfiečko, tak oni vždycky mávají a vlastně hned k tobě jdou, aniž by si třeba chtěla nebo chtěl, no. Ale zase chápu, že třeba když máte děti, tak ty děti s nima tu fotku chtějí, tak jim prostě dáte těch $5 a máte vzpomínku. Tamhle můžeš vidět, jak svítí 2024 a nad tím je ta koule, kterou vždycky každý rok nechávají padat dolů na Silvestra. A tady na tomhle Times Square je hrozně moc lidí, úplný davy lidí a čekají tady klidně od rána prostě 12 hodin na to, aby viděli tuhle kouli spadnout. Jak to vidíte, že jo, v novinách, televizních, ve zprávách prostě, nebo na Instagramu, jak prostě celebrating of the new year in New York. Vypadá to prostě všechno hrozně krásně a pak v podstatě zjistí, že všichni ty lidi, co tady stojí a čekají na to, až spadne tamhle ta jedna malá věc, tak jsou tady od rána od 6 a prostě všichni nosejí pleny jako. Normálně jako čuraj a i bombujou prostě do toho, do planek jako. Hlavně ono to vzniklo, takže my jsme tady chtěli být, jo, teď na ten nový rok, na Times Square. No. A proto jsme si to rozmysleli. Já jsem přišla s otázkou za tebou, že super. A pak jsem vygooglila, že ty lidi tady čekají třeba klidně od rána, od 6 od rána do té půlnoci. Mm-hmm. A já jsem ti říkala, no super, tak oni mají spot, jak se teda odskočí na záchod? No a na ten popud jsme to vlastně spolu našli. By the way, na Times Square ani není kam mít na záchod, jo? Pak ty lidi, co tady většinou pracují nebo tak, tak třeba koupí pizzu a prodávají těm lidem, co tady prostě čekají od rána, třeba jeden one slice za $20. Jeden slice, chápeš, nebo za 40. Otázka, dali byste, když byste takhle byli hladoví a promrzlí a čekali tady ještě možná počuraný, pokakaný, tak jestli byste, dali byste za jeden kousek pici 500 korun? Já jo. Já asi taky. Hele, ale mimochodem mi právě nepřijde moc ani jako, že ta koule, jsem si myslela, že je naživo mnohem větší. Ona je fakt malinkatá a bejt tady jenom proto, že vidíš, jako jak spadne koule a ve finále tady ani ty ohňostroje tolik nejsou, protože že jo, oni mají jenom nahlášený asi 2-3, na který ta pyrotechnika je absolutně zakázaná. A jestli chcete zažít pořádný bomby, tak musíte jít do Česka na to, na Staromáka. Tam o půlnoci si myslím, že zažijete peklo, jako peklo na zemi. A nebo v Písnici. Nebo... Teď ty Vietnamci jsou úplně neuvěřitelný. Máma říkala, že reálně v ní přišlo, no, že měla větší ohňostroj Písnice, než byl ten hlavní stát. Ale víš, proč to je? Jestli tady jsou tady nějaký Asia people, tak mi to potvrďte. Já jsem slyšel to, že oni právě mají ty obrovský ohňostroje z toho důvodu, že to, co neprodají, tak to pak odpálají na půlnoc. Takže jestli tady má někdo zkušenosti, tak napište do komentu, jestli to tak je nebo ne. Ty, já bych si přál být takhle vysoký. A teď realita, jo? Hele. To jsme stejně velký, to je tak hezký. Jsi větší o pár centiáků. Co je? Ach jo, Aneško, takhle to nejde. Co je? Už se jdem rozloučit a řekneš, jsi vyšší o pár centiáků. To jsi mi strašně dodala sebevědomí. Ne, o hodě. Znova. O velký 4 cm. Tohle bylo pro dnešní video všechno. Děkujeme, že jste ho sledovali. Doufáme, že jsme ti řekli nějaký zajímavosti, které jsi třeba o Times Square nevěděla nebo nevěděl. Příště my jdeme pokračovat. My jdeme pokračovat na Hero Hero. Vy, co nasledujete na Hero, moc děkujeme. Máte se na co těšit. Půjdeme spolu na jídlo, půjdeme spolu do toho obchůdku, do kterého jsem se chtěla jít. Do které jsem se chtěla jít podívat, do toho růžovýho. No ještě, já si myslím, že tady ještě spoustu věcí, prostě, které vám natočíme. Tohle bylo všechno, tak doufám, že vás dnešní video bavilo, nezapomeňte dát dárek. Dejte nám dárky. Dejte nám like a comment. Dárky. Odběr hlavně. Hlavně ten odběr, až se vidíme u dalšího videa. Ano, moc nám to pomáhá. Víme, že s tím otravujeme, ale opravdu každý jeden z vás se počítá. Sleduje vás to potom víc a víc a za to jsme hrozně rádi. Tady už se lává ruka. Nemůžu, fakt. Dobrý, to zvládneš. Drž to, tak. Tak, ahoj, mějte se hezky. Ahoj.